Čok guys, vítám vás u nového videa. Dneska tady máme speciálnější video a tím je Yes Day. O čem v tomhle videu půjde? Jde vlastně o to, že můj přítel mi 24 hodin musí na všechno říkat ano. Bude se to teda týkat úplně od začátku dne, máme asi 7 hodin ráno, až prostě do konce dne. My jsme stále v Praze, takže jdeme zrovna na snídani a tímhle začíná náš Yes Day, což znamená, budeš mít snídani podle mě, takže si nebudeš moct vybrat, co chceš. No, já mám teda naplánovaný celý den a jako není tam nic takového hrozného, myslím si, že všechno, co v dnešním dni bude, je v klidu. Pokud s něčím nebudeš souhlasit, tak se ten den může změnit. Ti to jasné? To potom porušuje pravidla hry, ne? Neporušuje to žádné pravidla hry. Budeš muset prostě dělat to, co ti řeknu. Takže menší update, zatím mám pohodit nějaký čaj s citronem, takže zatím nic hrozného. Tamhle, jak můžete vidět, už se mi něco chystá, jsem zvědavý co. Je tady celkem slušný výběr, ale vůbec nevím, co si pro mě připravila, takže uvidíme. Takže snídaně mám vybranou, dala jsem tady tyhle ty vařené vajíčka a k tomu má jednu kyselou okurku, protože ji nesnáší, takže si ji dneska dá. No, jako ze snídaní jsem spokojený, až na kyselou okurku. Na tu se vůbec netěším, nikdy mi to nechutnalo a nezačne mi to chutnat ani po dnešku. Takže začneme hned tím nejhorším a pak si vychutnám tuhle super snídaní, takže... Uj. Je to Ne. To nebudu žrat. Fuj. Vidím, že máme do papáno, takže to odnes. No dobré. Pojď tady do koupelny. Mám pro tebe úkol. Dělej. Musíš, dneska musíš. No. Takže. Úkol pro tebe je. Udělej mi varkoč. Protože bych se jinak musela natahovat takhle. Až takhle dozadu, takže mi ho můžeš udělat ty. První otázka. Varkoč je také to kroucené, co máš tady, také to hovno na hlavě. Ne, varkoč je ten zapletený cop, co teďkom většinou času nosím. Co? Jak to mám udělat? Pletený cop. Budeš mi navigovat? Jo, budu tě navigovat, musíš ho ale udělat. A co když ho neudělám? No tak si nesplnil prostě a bude trest. Takže pojď na to. Rozděl si cop na 3 části. Dobře, takže na 3 části. No. Máš? Asi. Ať by byly rovnoměrné ty části, než jedna bude větší, druhá menší. Asi to je stejné. No já si myslím, že tady tahle je trošku menší. Menší? Jo, a netahy mi tak za ty hlasy. No asi dobré. Tak, a teďko. Počkej. Tak, levý přehni na pravou stranu. Prahy, pravý přehní doprostřed. A teď zase ten levý doprostřed. A tu ještě jeden doprostřed. No ten si měl jakože ten přehnout doprostřed. Počkej, znova. Rozděl si to na 3 rovnoměrné díly, znova. Je druhá, je třetí. No takže tenhle dej tady. Ano, tenhle si chytni. Tak, tenhle dej zase tady. A ten mám pustit? No ten prostě pusť a dej ho... Tak, dej ho tam do té mezery. Tenhle? Jo. Tak, chytni zase ten. Tenhle dej tady. Tenhle? Jo. Kde? Tady, doprostřed zase. Všechno dáváš vždycky doprostřed. Tak? Ježišimaria, to je hrozné. To musíš utahovat. Poslední pokus, pokud ti to nepůjde, tak si to udělám sama a ukážu ti, jak se to dělá. No, takže. Ale hezky to rozděl, musíš to hezky. Ale mi ty vole, já nevím pracovat, než mám dvě ruce, tak já mám... Až budeš mít dceru, tak ji taky budeš dělat copky. Tak to jsem dělal copky, nevím, jaké varky.
No a co je asi varkoč, copek? No já takže, nevím. Tenhle, tam. Tenhle? Jo. Tady. Jo. Ten druhý, co držíš, dá se dej tady. Tenhle? Jo. Tady? Jo. Utahuju, no. Tenhle zase tam. Tady, kde ty mezery. Ty vole. No pustu. Tam ten druhý. Už to zase špatně udělal. Dobře, tak jdu to udělat, já jdu ti to ukázat. Zajímavé, že já to zvládnu, i když se na to nedívám. Takže rozdělíme to, jo, na tři části. Přesně tak, máme tři části. Jedna, druhý. Teď to zpřehazujeme. Vždycky to dáváš prostě doprostřed, jak kdyby spletl Vánočku. No dobrá, ale ty to nějak tak úplně držíš všema prstama zvývala. To no, tak, to bych neudělal. Tak si musím, už nedošáhnu. Máš blbá. Takže si to musím takhle hodit. Dopředu. Jak nedošáhneme, přidáme to dopředu. A pokračujeme dál. Zprava doleva, zleva doprava, doprostřed. Víme jak. Akorát jsem si rozdělila trošku špatně ty... No, kdyby jsi měla rozdělené jak já. Prostě mělo by to takhle nějak vypadat, akorát jsem si to rozdělila špatně, takže znovu. Many months later. Tak tady můžete vidět krásně zapletený cop neboli varkoč po našim. Nemám šanci toto udělat. Jako nesplnil si můj požadavek. No ale tak to nejde, tohle to by povědět nezrobil žádný synek. Hodně teďkom nosím tyhle ty copky, jenže dneska jsem si nedávala gel, protože... mám umyté vlasy a nechci si je mít dneska zase, takže takhle. S tím souvisí další úkol. A to znamená, že já jsem rezervovala na dnešek dvě věci. Na jednu půjdeme teď, na druhou půjdeme až po obědě. Takže neřeknu ti vůbec, kde teďkom jdeme, budeš prostě překvapený a uvidíme, jak se ti do toho bude chtít. Myslím si, že jako by se ti i chtělo, jakože celkem. Je to blízko tady někde? Jo, je to tady kousíček, ale pojedeme autobusem. Tak jsem zvědavý, co jsi vymyslela. Stále neví, kde jdeme, už čekám. Už tuším, teď mi to trošku možná dát svaklo, co to je. Co si myslíš, že to jako je? Davidlu měl teďka nějaký workout event nebo tak něco, takže asi tam jdeme, hádám. Ale nejsem si jistý. Kde pak asi jdeme, co myslíš? No, už to tu někdy měl. Vyjdeme a už tam bude naše cílová destinace. Jsme tady, takže co to je? Je to teda fitko, takže jdeme cvičit. Jdeme cvičit, chce se ti? No, tak jako nezaznu tak moc, ale tak zajdu si, že jo. Cvičíme, protože musíš, dneska musíš. Jak to zvládáš? O, super, užívám si to. Baví mě to nakonec, nechtělo se mi ze začátku, ale mě to baví, já jsem rád, že jsme si začali zacvičit. Já už nemůžu. No, my máme krásně posvičeno. Úplně se mi třepou stehna, protože jsme teď 3 dny necvičili, což moje tělo není zvyklé, když cvičí 5x týdně. Já co bych řekl je, že ze začátku se mi absolutně nechtělo, ale teď jsem spokojený, že jsem šel. Takže jsem rád, pocvičil jsem si dobře. Takže jezdej ti vyhovuje. Zatím nebylo nic špatného, kromě kyselé okurky. To ještě přijde. No, my jsme krásně pocvičili a teďkom už je čas oběda, takže míříme na Chodov a dáme si obědek. Ale ty nevíš, co budeš mít, protože to ti vybírám já. Chceš tomu něco říct? Já myslím, že ne, takže uvidíme se na obědě. Nevím, jestli mě slyšíte, ale zase mi něco vybírá. Tady v Ugu asi nejde vybrat špatné jídlo, chutná mi tady všechno, takže jsem v pohodě a myslím, že budu mít dobré jídlo. Tak já mám oběd a ty ne. Jsem v pohodě a myslím, že budu mít dobré jídlo. Ne, neboj, ještě to přijede. Tak, už má taky pokeball, bohužel na něho zapomněli, ale už ho má, takže dobrou chuť. A jsi spokojený? Já jsem spokojený s výběrem,
Nikdy jsem to neměl a rašidový bowl, ale určitě bude dobrý. Takže my máme po obědě a museli jsme rychle ještě na hotel, každopádně teď už se vracíme zpátky na Chodov, protože mám další zarezervovanou věc, která začíná ve 2 hodiny. Je 2:30, takže doufám, že to stihneme. Řeknu ti teda, kde jdeme. Jdeme do kina. Co na to říkáš? A jako do jakého kina, jako proč do kina, co tam je hraje, nebo jako... Jdeme prostě do kina, protože vůbec nechodíme do kina, takže si zajdeme do kina na nějakou českou komedii. Takže to bude za 2 hodiny. Bude to 110 minut, mám pocit. Ty vole, tak to je dobré, v kině jsme ještě nebyli ani spolu asi, takže... Jo. Takže říkáš, že jako dobré, jo? Jo, tak v kině jsme ještě spolu nebyli, to bude nice. No, takže jdeme do kina a potom po kině, doufám, že jsi vzal peníze. Na co? Proč? To uvidíš až potom. To jako zase budu muset něco platit? Jak zase? Kino jsem zařizovala já, fitko jsem zařizovala já, oběd jsem ti kupovala já, tak co bys ještě chtěl? No dobrá, kolik to bude stát, to co budu platit já? Bude to tak stát plus minus 150 korun. Jo, ještě dalších 150 korun, no dobré, tak to je v pohodě. A ještě další věc, co jsem chtěla dodat, je, že budeme asi v celém kině sami. Tak snad to nebude nějaká sračka. It's a strange kind of phase when you let go. Let your life flow like a river. Break away from material ego. Já jsem poprvé v životě v Cinema City. A ty tež nebo? Po druhé, po třetí možná. Já poprvé, takže jsem zvědavá, jak to tam bude, jak to bude vypadat. Když jdeme, já jsem to říkala, máme prostě celý sál pro sebe. Tak co na to říkáš, jakože odměň mě za to. To je dobré, to je dobré. Jakože je to husté, víš, že jsi v celém kině, prostě sám. Je to zajímavé. A navíc my jsme v kině nebyli aspoň tak už 2 roky. My jsme byli jednou v životě spolu v kině. Ty mě ani nepochválíš. On tomu nemůže uvěřit. Tyvo, tak sám v kině jsem ještě v životě nebyl. A co říkáš na dnešní jezdy? Jako nijak tě nemučím. Tím mě nemučíš, zatím to je jenom benefitní. No takže takhle, je to super. Tak, my máme po kinu, teďkom to zrovna skončilo, tvoje pocity? Bylo to dobrý, jsem spokojený, prázdné kino, super film. Uprostřed kina jsem měla hlas totálně, ty tež jsi měl? Jo, měl jsem. Jako na mě to přišlo, ale dobré. Teďkom, co bych si přála je, abys mě vzal na kávu, takže mi koupíš kávu, okej? Okay. Jo, jdeme na kávu. Chceš taky kávu nebo ne? Já si dám taky kávu, maču jsem zkoušel včera, předevčírem a byl to hnus. Takže jdeme na kávu. Mám tady kávičku, sice to je jak dávka pro koně, ty vado, ale děkuji, děkuji, děkuji za kávičku. Za chvíličku tě čeká další úkol. Další činnosti, kterou dneska ještě budeme dělat, je to, že momentálně jedeme do centra a půjdeme se někde ještě projít, protože zítra už odjíždíme domů, tak abychom si to ještě tady nejvíc užili. Souhlasíš? Naprosto souhlasím. Jsme na Václavském náměstí a spatřila jsem Tiger, takže se tam jdeme podívat. On to nemá rád, tady ty, jak říká, nejsou to čoviny. Jdeme se podívat do Tigru. Všude je Valentín. Kup mi něco na Valentína. Proč ne? Dneska ne. Ještě není Valentín dneska, než dneska ne. No ale ty mi nikdy nic nekoupíš, ani když ten Valentín je. No to nejde. Ježiši. No, takže už tady chodíme pár minut dívat se na každou kravinu. Prostě k čemu ti je toto? To lepidlo. Na co? Lepidlo máš. Papír. Lepidlo máš, na co? Úplná ztráta času za mě toto. Nechceš to koupit? Nechceš to? Je jezdej, tohle si musíš koupit. No ani hovno. Musíš si to. Ne, vůbec ještě za 330 korun ty vole, takovou hovadinu. Ne, díky. Jo, kup si to. Ne, 330 korun ti za to nedám. Ani hovno. Tak, my už jsme teda zpátky na hotelu. Byli jsme se teda ještě projít na Václavském náměstí a tak
tak různě. Každopádně máme po večeři a mým posledním přáním je, aby jsme se podívali společně na Ordinaci v Růžové zahradě 2, protože je pondělí, to znamená, že vyšel nový díl. A k tomu, aby si objednal z Voltu nebo z Foodory Nanook. Třeba Twister, nebo tak, co na to říkáš? Jo, není problém, dnešní jezdy byl super, hodně se mi to líbilo, užil jsem si to, nebylo to žádné tyrání nebo tak, takže se ten Nanook objednám a na Ordinaci se rád podívám. No, takže já jsem ráda, že se ti dnešní jezdej líbil, že jsi ho užil. Nebylo tam nic, co by tě mělo nějak potrápit. Takže doufám, že i vám se video líbilo. Nezapomeňte nám do komentáře napsat, jestli byste chtěli i druhý díl. To znamená, že on bude řídit den mě. A nezapomeňte dát like, odběr a my se zase budeme těšit, nebo já, u nějakého dalšího videa. Tak se mějte krásně, čau. Čus.